To musíš ze spodu úplně. Ne, musíš to. A mám lepší nápad, ne, vem celou ten brus, odstraní to. Ne! Strašně rychle, tak aby to zůstalo sám na stole. Počkej, to drží. Ale musíš to chytnit. Pak bude to padat sem. Ne, to vydrží prostě. Počkej, ty jsi nejvyšší, ne? Počkej. To budeš takový náhradník, jo? Ale dívej se, určitý se bude tady. Ne. A pokud možno co nejvíc chytni do Počkej, to vyplníme. No, dobrý. Tak a Nemůžu tleskat. Tak to, když to zbožil, tak to můžu. Tak to udělej znova. Tak